Vydavatelství Tympanum uvádí audioknihu Žila Verna Zemí šelem. Převyprávěl Ondřej Nev. Čte Pavel Soukup. Díl první. Kapitola první. Cena za hlavu. 2000 liber sterlingů obdrží ten, kdo poskytne zprávu, vedoucí k dopadení vůdce banditů Nandu Panta, který se nyní údajně zdržuje v okolí Mumbaje. Bandita tento je znám i pod jménem Plakát. S tímto oznámením byl připevněn ve večerních hodinách dne 6. března 1867 na zdi polorozpadlého bungalovu v Aurangábádu na břehu řeky Dudmy. Plakát tu nevisel dlouho. Čerstvé lepidlo ještě nestačilo uschnout. Krátká chvíle však stačila k tomu, aby někdo utrhl jeho spodní část, se jménem člověka, na jehož hlavu byla vypsána cena. Místo v okolí bungalovu bylo skoro pusté. Plakát tady mohl jen sotva vzbudit větší pozornost. Proč ho tedy někdo zničil? Všiml si ho jediný člověk, který se tudy potuloval. Všude jinde než v Indii by jeho zjev vyvolal značnou pozornost. Rozedraný a vychrtlý, s nápadnýma planoucíma očima, tento muž s postavou vzpřímenou, jako by byl vysoký důstojník nebo šlechtic. V očích prostých Indů však znamenal víc než nějaký vojenský nebo úřední hodnostář. Byl to fakír, potulný sálik, poutník na cestě, jak se jim zde také říká. Jeho hlavním zaměstnáním byla svatost. A tu mohl rozdávat ve formě požehnání nebo rad užitečných pro život. O světské věci se fakíři nezajímají, jsou nad ně povzneseni. Proto bylo překvapující, že se fakír do vyhlášky začetl a o to překvapivější byla jeho prudká reakce. On, vždy velebný a vyrovnaný, vztekle urval spodek plakátu, zmačkal ho, nedbaje na to, že si ulepí dlaně, kouli hodil na zem a dupl na ní. Aniž se rozhlédl, pak pokračoval ve své pouti. Určité vysvětlení mohlo podat samo místo, ve kterém byl plakát vyvěšen. Aurangábád je správní středisko, v Evropě by se řeklo okresní město, nyní ve svazovém státě Maháráštra. Jméno Nandu Panta bylo dobře známé nejen zde, ale v celé Indii. Bylo spojeno s krvavými událostmi z let 1857 a 1858, kdy se proti anglickému panství vzbouřily armádní pluky sipáhiů, náležící do bengálské armády. Nandu Pant tehdy proslul neobyčejnou krutostí a byla mu přičítána strašná zvěrstva. Už tehdy byli sami Indové na pochybách, kdo vlastně Nandu Pant je. Revolucionář nebo lupič? Ve válečných dobách, kdy doslova tečou potoky krve, je mnohdy obtížné vést hranici mezi jedněmi a druhými, Nandu Pant ale volbu usnadňoval. Nelítostně se choval i k vlastním lidem a brzy bylo zřejmé, že povstání proti britskému útlaku je pro něho jen záminka, aby mohl snadněji vraždit a loupit. Fakír, který utrhl půlku vyhlášky, mohl tedy patřit k těm, jimž Nandu Pant ublížil. Neměl rodinu. Poutníci žijí osaměle
ale z nějaké rodiny pocházel a bylo tedy možné, že se v něm probudily vzpomínky na nějakou dávnou křivdu. Vždyť od těch strašných událostí uplynulo 10 let. Pokud ale papír přetrhl proto, aby hledaného chránil, byla to pošetilost. Tento plakát visel na nenápadném místě, avšak další jeho výtisky byly rozvěšeny v počtu několika set kusů po celém městě. Navíc chodil ulicemi vyvolavač a nahlas vykřikoval výzvu na plakátě vytištěnou. V krátké době bude celé město a po něm i široké daleké okolí vědět, jak velké bohatství čeká na toho, kdo Angličany k hledanému banditovi dovede. Fakír se ubíral do středu města. Tu a tam zahlédl další plakát s výzvou. Nevěnoval jim pozornost. Možná, že ho ten výlev hněvu sklidnil a vrátil do stavu velebné vyrovnanosti, kterou v sobě fakíři soustavným cvičením podporují. Úplně splynout s davem se mu nepodařilo. Vysoký byl bezmála 180 centimetrů. Byl tedy mnohem vyšší než zdejší lidé a vzpřímeným postojem na to ještě upozorňoval. Vlasy měl zrzavé až rudé, divoce se mu draly spod turbanu a z části zakrývaly tvář. To, že byla posetá drobnými jizvami po neštovicích, nebylo neobvyklé. Za zvláštní znamení bychom mohli považovat jen chybějící prst na levé ruce. Na sobě měl košili sahající po kolena, v pase několikrát omotanou provazem. Kráčel obut do prostých sandálů, opíraje se o dlouhou hůl, na konci zdobenou měsíčním symbolem. Košili měl na hrudi otevřenou a bylo tedy vidět, co má na prsou vytetované. Byla to lví hlava, znamení 4. převtělení boha Višnua, v němž nejvyšší ze svaté trojice hinduistických božstev přemohl zlého démona Hiranyakashipu. Pod obrazem lví hlavy byly 3 oči stvořitele vesmíru Brahmy a ničící trojzubec ničitele Šivy. Celá svatá trojice indického náboženství se vešla na hubenou hruď tohoto muže. Kolem krku mu visel náhrdelník z toho druhu kamenů, jež od Šivy dostal kněz Shankara. Svatého muže tedy bylo možno s trochou nadsázky vnímat jako kráčející chrám. Jindy by na sebe možná nějakou pozornost připoutal. Ovšem teď se všichni rozčileně bavili o obsahu vyhlášky. 2000 liber sterlinků, to byla obrovská suma i v samotné Británii. Umožnila by pohodlný život i měšťanovi, usazenému v Londýně nebo Liverpoolu. Zde, v okresním městě Mumbajského království, to bylo pohádkové jmění, o jakém se nikdo neodvážel ani snít. Není tedy divu, že o ceně vypsané na hlavu tu mluvili všichni staří i mladí, chudí i zámožní. Celá ta pestrá směsice lidí a lidiček, jak ji vídáme na veřejných prostranstvích všech měst Orientu. Výzva vyvolala rozličné názory a tu a tam propukaly i hádky. Je to další anglická hanebnost, rozčiloval se ku příkladu jeden muž, oblečený do bohatě řaseného pláště tyrkysové barvy, obklopený houfem posluchačů. 2000 liber! Ta proklatá suma má jediný význam. Udělat z nás boháče, zvolal kdosi. Ne, ukázal na něho mluvčí prstem. Ponížit nás. Na všechny ty vraždy se už skoro zapomnělo. Mrtví se znovu narodili v nekonečném kruhu znovuzrození. Proč ty krutosti připomínat? Jen proto, aby si Indie připomněla, že je v anglickém područí. Fakír zaslechl ten proslov a cosi jako úšklebek mu přejel po zjizvené tváři. Trhnul rameny a šel dál, aby se zastavil u další skupinky. 2000 liber za objevení Dandu Panta, volal tam kdosi a vzpínal toužebně ruce k nebi.
Za objevení ti nikdo nic nedá. Musel bys Dandu Panta chytit. No a co? Nejdřív musím vidět a pak chytám. Co pak si nikdy nechytal horské kozy? Dandu Pant je zabiják, usmál se odpůrce onoho roztouženého člověka. Horská koza ti hrdlo nepodřízne. Jsou to zbytečné řeči, mínil třetí. Dandu Pant utekl do Nepálu a v tamních bažinách dostal zimnici a umřel. Jak to můžeš vědět? To přece ví každý. Ví to každý, usmál se ten první, protože Dandu Pant chtěl, aby to věděl každý. Jak to myslíš? Rozhlásil o sobě, že je mrtvý, aby mohl v klidu žít. Nestalo se to poprvé, je stejně lstivý jako krutý, proto se Angličanům nikdy nepodařilo ho chytit. Znám člověka, který byl na jeho pohřbu. Nenechal se zvyklat ten, kdo věřil zprávě o úmrtí. Mohu tě s ním seznámit, poví ti to sám. Nejsem zvědavý na jeho povídačky. Falešný pohřeb, to je pro Dandu Panta maličkost. Kde pak? Člověk jako je on jen tak nechytne zimnici a neumře. Je to ďábel a v žilách má oheň. Budiš Višnu milosti v tvé slepotě, příteli. Škoda, že nejsi jen slepý, ale i hluchý. Mohl bych ti povědět víc. Co pak asi? Znáš jméno Debi Buxraj? Kdo by neznal? Velký vůdce povstání. Angličané ho zajali s pomocí rádži Sarbarkarského. Zajali. Avšak Dandu Pant se svým bratrem Balaoraem ho vysvobodili. Pomohli mu, aby on pomohl jim. Byli to obyčejní lupiči, kdežto Debi Buxraj byl velký vůdce s podporou celé země. Společně zosnovali plán, že odejdou za hranice a ukryjí se tam na dobu, než se vše uklidní. Aby za sebou zametli stopy, uspořádali falešný pohřeb. Nejen pro Dandu Panta. Všichni tři údajně zmizeli v plamenech pohřební hranice. I kdyby to byla pravda, řekl ten první. Co na tom? 3 zmizeli. Kde je jim konec? Všichni se teď dívali na toho, kdo jim pověděl tak zajímavé věci. Ten si všiml, že se na něho upírají oči vysokého rudovlasého fakíra. Zachvěli se mu rty. Fakír oči sklopil. Tak pokračuj. Můj přítel má zprávy o tom, že se Dandu Pant vrací. Podíval se do směru, kde spatřil fakíra. Nikoho tam už neviděl. Ulevilo se mu. Potřásl hlavou, jako by chtěl zaplašit nepříjemnou myšlenku. I kdyby se vrátil, pokračoval pochybovač, jak by ho kdo poznal? Zmizel před 10 lety. Můj přítel ho zná moc dobře. Bojoval v pluku rádži Sarbarkarského a padl do zajetí. 6 měsíců ho drželi Dandu Pantovi lidé jako otroka. Prožil neslýchaná utrpení, než se mu podařilo utéct. Přísahá, že si Dandu Pantovu podobu vtiskl do paměti tak silně, že by ho poznal i uprostřed noci na mořském dně. Šťastlivec. Jen aby mu to přineslo štěstí, ozval se někdo. Jak to myslíš? Tygr přestane být nebezpečný, až když máš jeho staženou kůži pod nohama. Tenhle tygr se pořád ještě toulá někde v horách. Není na světě tygr, který by se nedal ulovit. Někteří si rádi vymění slovcem roli. Jen si mluvte, pohodil mluvčí hlavou. Vím svoje. A brzy toho budete vědět víc všichni. To budete koukat. Tvářil se povýšeně, až to vyvolalo smích. Zamračil se, trhl rameny a šel pryč od lidí, kteří mu sice věnovali pozornost, nikoli však víru v pravdivost toho, co jim říkal. Slunce se už klonilo k západu a na náměstí se zešeřilo. Brzy se ozve gong
a stráže uzavřou městské brány. Muž, který toho věděl tolik o Dandu Pantovi, zvolna procházel náměstím. Nedíval se vpravo ani vlevo a nespozoroval fakíra, který se za ním pohyboval s obratností zkušeného slídiče. I kdyby se muž ohlédl, fakír by stačil splynout s hloučkem nosičů vody, nebo by zmizel ve stínu pagody, kterých tu stály desítky. Zdál se, že muž váhá. Jeho zdánlivé bloudění znenáhla dostávalo určitý cíl. Kdyby někdo narýsoval na plán středu města čáru, znázorňující jeho bloudění, ukázalo by se, že několikrát zamířil k jednomu místu a pak, jako by si to rozmyslel, vydal se opačnou stranou. Ale zase se vrátil. To místo byl palác anglického místodržitelství. Už byla tma. Vzduchem silně voněly tyčinky zapálené před šivovými svatyněmi. Bohatě zdobená průčelí chrámů ozařovalo rudé světlo lojových svíček, jež tu věřící zapalují, aby si zasloužili požehnání. Muž se zastavil před sochou opičího božstva Hanumana. Chvilku tu stál v hlubokém zadumání. Socha byla celá pokrytá rumělkou. Barva byla nanesena v tak silné vrstvě, že ze sochy byl vidět jen její hrubý obrys. Muž se modlil a fakír ho pozoroval ze vzdálenosti několika kroků. Poněkud rozhrnul svůj chalát a zalovil v záňadří. V rudém světle se blízkla čepel dýky. Muž dokončil modlitbu a vykročil k místodržitelství. Teď už šel rychle, jako člověk, který se rozhodl a nic ho od jeho úmyslu neodvrátí. Fakír se zašklebil a několika ráznými kroky zkrátil vzdálenost od toho člověka na polovinu. Ještě několik vteřin a muže dostihne. O jeho úmyslech nebylo pochyb. Byl odhodlaný toho člověka zabít. Úmysl mu překazil rázný dupot. 4 angličtí střelci v červených kabátcích se vraceli ze stráže na ramenou pušky s nasazenými bodáky. Muž se usmál a připojil se k nim. Nevšímali si ho, pochodovali k bráně paláce a muž vedle nich cupital s hlavou vstyčenou, jako by chtěl dát najevo, že k britské moci patří. Fakír skryl dýku a v obličeji se mu objevil šklep vzteku. V doprovodu vojáků vešel muž do budovy místodržitelství. Fakír zůstal stát a nenávistně hleděl na zavřená vrata. Pak šel kousek stranou a zmizel v houstnoucím stínu. Od vrat paláce se nevzdaloval. Ruch davu pomalu utichal. Tmou se nesl velebný zvuk gongu. Město je od této chvíle uzavřené. Ze stínu se ozvalo vzteklé zachrčení, jako by si tam nějaká šelma ulevila, protože se ocitla v pasti. Dlouho stál fakír ve stínu. Byl trpělivý. Čas pro něho nic neznamenal. Nakonec se dočkal. Dveře se otevřely a v žlutém pruhu petrolejových lamp umístěných v průjezdu se objevil ten, na něhož fakír čekal. Bylo na něm vidět, že je velmi spokojený. Obrátil se a ještě něco řekl komusi uvnitř budovy, pak zamával a dveře se za ním zavřely. Zůstal stát. Nad střechami Aurangábádu vyšel měsíc. Muž k němu zvedl obličej a fakír viděl i na dálku, která ho od něho dělila, že se usmívá. Pak zvedl ruce, jako by někomu na nebesích děkoval a vydal se na náměstí, kde dosud dohasínal ruch. Fakír ho nadále sledoval. Bylo zřejmé, že se muž ubírá k nádherné stavbě chrámu Bibi Ka Maqbara. Ve vzduchu byla cítit nedaleká řeka Dudmy.
Mezi stromy se v měsíčním světle zaleskla bílá kupole chrámu. Muž se otočil. Snad něco zaslechl, snad to byl put nebo šestý smysl. Strnul. Fakír stál 2 kroky od něho. Ty zde? Zašeptal muž. Já zde, jako tenkrát, řekl fakír. Ale tentokrát ti nedopřeji 0,5 roku lenošení v mém táboře. Ušklíbl se a vrazil mu čepel dýky do hrudi. Ubožák se zhroutil a s proudem krve mu splynulo několik nejasných slov. Nedaleko se ozvaly hlasy. Fakír popadl bezvládné tělo pod rameny a dovlekl ho do nedalekého křoví. Pak se vydal směrem k pevnostním náspům, které svíraly město jako pevná obruč. Ze strany města vedl na vrchol hradeb mírný svah. Nahoře byla cesta vroubená pevnou zdí se střílnami. Na vnější straně byla zeď vysoká 15 metrů, zbudovaná z pečlivě opracovaných kvádrů. Ve tmě se ozvaly výkřiky. Někdo zřejmě nalezl tělo zavražděného muže a volal o pomoc. Z chrámu vyběhlo několik lidí s pochodněmi v rukou a hvízdání signálních píšťalek svolávalo anglickou ozbrojenou stráž. Fakír vycenil do tmy zuby. Choval se jako šelma, obklíčená kruhem lovců. Nikdy mě nedopadnete, zašeptal do noci. Nikdy se vám to nepodaří. Strčil hlavu do jedné ze střílen a díval se dolů. Zeď byla hladká, sešplhat se po ní nedalo. Pomohl by provaz, který měl omotaný kolem pasu, kdyby byl delší. Ten jeho měl sotva 1,5 metru. Volání a výkřiky se blížily. Fakír uslyšel hluk, jako když kov narazí na kámen. Nepochyboval o tom, že to je náraz pažby pušky o zem. Byl v pasti. Vytáhl hlavu ze střílny a rozběhl se skrčený, obratný jako kočka. Spěchal vstříc blížícím se hlasům. Před sebou viděl jakýsi temný obrys. Když dospěl blíž, přesvědčil se o tom, že ho tušení nesklamalo. Opravdu to byl obrovský kmen stromu zvaného kadamba. V mnoha oblastech Indie pokládaného za posvátný. Lidé věří, že jeho kouzelná moc dokáže znovu spojit milence, kteří se rozešli. Na nic podobného fakír jistě nemyslel, když se vrhl do jeho stínu. Vylezl do koruny a chvilku tam strnul v naději, že unikne pozornosti pronásledovatelů. Pak dostal jiný nápad. Ve světle měsíce dobře viděl, že jedna z větví míří daleko za hradbu. S obratností opice šplhal po větvi a ta se pod jeho vahou ještě více skláněla. Podezřelý pohyb ve tmě neunikl pozornosti stráží. Někdo vykřikl a ve tmě šlehl výstřel. Fakír slyšel střelu syknout v listoví. Ještě několikrát přehmátl, ozval se třesk a větev se zlomila. To bylo jeho štěstí, protože další výstřel byl už lépe mířený a olovo proletělo právě tím místem, kde měl ještě před vteřinou hlavu. Chvilku visel na tenčícím se pruhu kůry, který zlomenou větev ještě poutal dohromady, pak se kůra přetrhla a fakír spadl do hradebního příkopu. Dopadl na všechny 4. Na hradbě se ozvala doslova salva. Střely pleskaly do země, avšak ani jedna ho nezasáhla. Bylo pro něho hračkou vyšplhat na násep. Tam našel v sobě tolik smělosti, že se vztyčil, zahrozil pěstí střelcům, kteří se chystali k další palbě a vykřikl: Já vám to ještě spočítám! Ještě jsem neskončil! Za tuhle potupu Nana Sahíbovi zaplatíte krví! Jestliže střelci jeho výkřik slyšeli, jistě se jim sevřelo hrdlo úzkostí. Nana Sahib. To bylo jméno, které chybělo na přetrženém plakátu.
Jméno bandity, které znamenalo totéž co krutost, mučení a smrt.